Йоу, ты что тогда? Dneska tady mám. No, dneska prostě bude video. Že budu získávat level 100! Jo. Konečně. Max level. Začíná mi 7000 XPček. Mám 4x XPčka. Mám všechno tady hotové. Takže tak. Nikam musím. No. Jedno. Tak, banka nám dá asi 1000 něco, možná. Nebo 1500 asi. Ok, předtím byla loďka, jsem měla nestihla. Možná vám tady asi pustím nějakou písničku, jak se můžete dívat. A tak. Ok, takže už jdeme. Ať budu v kriminální bejsce, tak tam dám nějakou písničku. Ani nevím jakou. Počkej se pám, kde tady jsou. No, jako docela se na to těším, do max level komutátora. Chtěl jsem to vždycky fakt hodně, no, ne vždycky, prostě o 2240. To je hodně. Takže... Ok, tak asi jdu na to. Stay with me.
start again. So stay with me. Together we'll fall apart. Říkám ti, jebe to víc stála moje bunda. Jsem ledový jak tundra. Psali, jestli tři story za dekila, so OK. To no way, more, beru to jak joke. Já do moje krvi stále otupuju bolest. Nečešu jen kurvy, ale mením jich za nové. Nechcem lásku, ale love. Stále se vracem dole. Rap je moja terapia a rapky jsou spoveď. A rapky jsou spoveď. Nezabudám, co to stalo, ale som nohami na zemi. Som vyjebaná stoka a necelebrita vážený. Mám slabost na narkotika a na ženy. Myslím na ně, keď na ně. Vzpomínám, ale byl jsem sám. Cizí krajina, neměl žádný plán. Nebylo to jen tak, padal fallen down. Ona se myslela, že to bude snadný. Že to můžeme mít, jo. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And I...
searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah. Just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. Savannah.
Takže už to máme. A jsem za to fakt hodně rád. Jenom teď čekám na můj kamaráda, dokud to nedělá. Tu očku. Víte, to nevadí, já si počkám. Zatím si ukážeme všechny tady komutátory. Takže toto je... No, ten level 5 komutátor, ten ještě ukazovat nebudu. Ale ukážu vám všechny moje jiné. Toto je komutátor level 0. Podle mě. Toto je komutátor level 1. Komutátor level 2. Komutátor level 3. Ten už gladí, podle mě. Jo. Gladí. A jen fakt trochu. Jo, gladí. Takže třetí level už najde. No, jdeme na čtvrtý. Ten co má nějak na to. Nabridoval. Tak. A tamten komutátor je teda oranžový, takže 3, 2, 1, teď! O můj bože! Pro tady tohle jsem grindil strašně dlouho. Yes. Zopadl jsem nějaký dobrý skin na to, a tohle není špatný. Okay. To je fakt dobré. To se regeneruje. Na vzduchu. Wow. Tak to je dobré. Wow. Určitě a regeneruje se to i u toho. Hyperglideru, gosh. Ne, tady ne. Gosh, tady. Počkej. Tady. Jako toto je fakt rychle. Jdeme vyzkoušet max speed. Kde on je? Ježiši, Mara, není daleko. Ok, tak já udělám to bez něho. 2, 3, 2, 1, teď.
Okay. Já, ve vzduchu se to asi regeneruje pomalej, že? Jo. Ok, já jsem fakt strašně rád, že to mám, protože jak jsem to začal hrát, asi... Čekej, kdy jsem to začal hrát? No, asi týden potom, co se vydal chapter 2. Jo. No, takže tak. Ještě si počkám. Než se mi to... dá ten boost. Zkusím ještě max speed, jak už je takhle rychle. Když na tom mostě to zkusím třeba. Když jedu, nebo lejdu a teď. OK. Tak to je hodně dobré. Ještě ten boost. A ten oranžový, to je dobré. No, to se mi k tomu hodí. Takže tohle by bylo asi všechno k tomu videu. A čau.